A nic mu nejde. No jde na to, ale to je. Si musím koupit paměťku do toho. Nahrávaš. Nahrávej. Normálně. Jsem na to. Železo. Tam tu železo. Vejme pokud železo. A už je Fagel, to vajíc. Ukáž ho v kváli. To je vypočne to, to je na kváli. Má tady ještě. Obo. Teď to má ráda. Železa. Já si vyčím život. Mělka nejvící voda, nejvící voda. Ani železo. A je prostě pešo pro nič, vole, ale to. Oni začali. Jak mu čerpne hlava bolet, tak je prhnevý. To vidíš. To je ono. Kopneš kompáče a víš, ty nevíš co je. Ani nevíš vy? No. A za svinka. Jenže já chodím na elektromotory. Ne, to mě nikdo neví. No právě, elektro ještě to. To víš. To víš. To víš. To víš. To víš. Já bych to kámo, to tam máme. Já bych to kámo. Hele, natáčte to. To už to natáčte to pošle. On ráda kvůli. Dělej, kde? To je v prdeli fakty, vole. Jako kauci? To ani nebude čistá. To ne, no. My jsme drahý. Poslech mi tam na novou káru. Já jsem tě neříkal špatná, když jsem na tom možná a věťa. Oni ví, že to... My jsme si otakárovci. Otakárovci. Otakárovci, mrokárovci. Hele, já si myslím, že nechávají kolik vrát, když to dávali, až se bude tam potěli. Obnos. Tak to bude v půjděli. Jedno to přijde, nimi víš ty? Hele, jak se na to srdce dali, nikdy jedeme. Prosím za paloši, kdy makávají mačatečné. Vy neříkej, že... Tak ještě zatím ne. Tak je to zatím OK. Já myslím, že čekají. OK. Nechávají je prodávat, nechávají. A to bude velký obnos. A pak to bude v prdeli. To je ono. Ty vole. A to i já ne. To už je dávno prodaný, to už jsou tuny, ajajajajajaj. Když tam budeš na celý květ, tak ti bude noc. Jo, já? Tak když si vědeš, tak... Já půjdu na noc. Když si vědeš, tak teď je to dělá, tak ti to každý rok by to měl říct, který ti přičel. To dělá víc. Jo? To dělá víc. Bo já vím, ne? Já jsem Kaja. Děcku, ty víš. Ty víš, jo? Ty víš, a kdo dneska nekrade? No,